takový malý update kolem cestování do Británie, protože jak už asi víte, tak od zítřka ráno platí nová, takzvaně uvolněná a lepší pravidla pro cestování do Británie. Tedy takto to aspoň prezentovala před časem vláda, když podmínky vyhlašovala. Já si myslím, že se v podstatě nic moc nezměnilo, v podstatě skoro, z mého úhlu pohledu, skoro v uvozovkách nic, dá se říct, jenom drobnosti. Vláda řekla, že zjednoduší cestování by podpořila cestovatelský průmysl, tedy jaksi zájezdy a tak dál, a také, aby přilákala cizince zase znova nejen do Londýna, ale aby prostě přijeli utrácet turisty. No to se tak úplně podle mě asi nestane, nebo netuším úplně, jak to mysleli, protože řekli například, že zruší cestovatelský semafor od zítřka, což oni tak v podstatě udělali, ale oni řekli, že zruší takzvaně ten Amber List, tedy ten semafor, že jo, máte tak tedy tu prostřední sekci oranžovou, ale oni místo toho nakonec, a to všude propagovali, můžete to vidět, i BBC to také takto uveřejnilo, nicméně oni nakonec udělali to, že fakticky zrušili zelený list. Co to pro nás znamená? Takže pokud jste očkovaní, pokud nejste očkovaní, co to pro vás znamená tedy od zítřka, když pojedete do Británie? Tak, pokud jste očkovaní, tak se v podstatě nezmění nic, jedna jediná věc tedy vlastně se pro vás, pardon, změní, a to je, že nebudete potřebovat test předtím, než pojedete do Británie. Doporučuji vám ale pro jistotu si to ověřit u svého dopravce, protože dopravce v podstatě může toto vyžadovat, ale britská vláda to už nebude vyžadovat, takže tam vám opravdu stačí jenom očkovací certifikát nebo o prodělané nemoci a pojedete, a musíte si akorát předtím koupit PCR test, který je poměrně drahý, a pak vlastně do druhého dne si ho musíte udělat, ale jinak můžete vlastně všude chodit a nic pro vás neplatí. V Británii potom samotné neplatí nikde nic. Roušku samozřejmě si musíte vzít do letadla a v Británii potom se chodí bez testů, bez ničeho, potom všude možně, takže roušky akorát jenom na místech, kde si to vlastně přejou lidé, nepřeje si to vláda. Většinou je to v dopravě, ale spíše v londýnském metru a autobusech a podobně. Ve vlacích mimo Londýn je to jak kdy, jak kde, jaký je dopravce. Takže to asi tak. No a co tedy pro, to je vlastně tedy jediné, na co se musí připravit očkování a neočkování, tak vlastně místo toho, když by měl být původně ten green list, tak by to bylo stejné, akorát vlastně by se udělal tedy ten test, než se před odletem, a potom jeden po odletu, jako to mají tedy očkovaní, ale teď to nechali, tedy v podstatě nechali tu přísnější variantu, čili pokud jste neočkovaní, tak musíte si zakoupit dva PCR testy, zůstat 10 dnů poté v karanténě a druhý a 8. den si dojít na test. Pokud chcete z karantény vystoupit dřív, po 5 dnech, tak musíte tedy 5. den si ještě přikoupit test. Všechny ty tři testy vás vyjdou na něco přes 200 liber, záleží, kde si to koupíte. Vláda slibovala, že se podívá na to, aby zredukovala ceny PCR testů. Já nevím, mně to přijde, že jsou pořád vysoké, víceméně pořád to stejné. Smysl toho všeho byl zlevnit testy a podobně. Já nevím, moc, podle mě se jim to moc nedaří. A navíc ty společnosti na to vždycky nějak vyzrajou. No a takže, jako pokud nejste očkovaní nebo jste neprodělali nemoc, nemáte o tom tedy certifikát, tak v podstatě asi pro vás nebude vhodné jet na dovolenou do Londýna. Asi je lepší zůstat doma, pokud, nebo jet někam jinam, pokud vysloveně nepotřebujete jet a čekat, až se zase uvolní pravidla i v Británii. Vláda slíbila, že bude redukovat, že ještě znova vlastně zjednoduší pravidla na konci října, tvrdila, že tedy před prázdninami podzimními, ale je to otázkou, protože jak je znám, tak oni to udělají spíš po nich. To zjednodušení by mělo být, že očkovaní nebudou muset platit PCR test po příletu do Británie, ale že by mohl stačit antigenní test, který je trošičku levnější, asi v přepočtu nějakých 20-30 liber je levnější. Takže asi tak. To by měla být vlastně jediná změna, kterou ještě by potom jakoby plánujou, no a uvidí se, co dalšího. Takže jak vidíte, tak úplně jako nic extra se neděje. Velké změny se dělá ale vláda v tom red listu, v tom červeném listu. Jednak z něj teď hodně odebírá země různé, aby jich tam tolik nezůstalo, protože vlastně ty původní pravidla jsou nakonec docela přísná, takže tak, no a ten
threadlist teďko je, oni totiž přidali ještě jeden den, takže musíte být 11 dnů v karanténu, když přijedete ze země z červeného listu, takže musíte zůstat 11 dnů a už se neplatí dávno 1500 liber za karanténní hotel, ale 2000 je 100, asi 50, což je šílený. Takže oni dělají teďko výjimky, že když třeba jsou to studenti, přijedou studenti ze zemí, které jsou na tomto listě, tak mohou jít tedy do domácí karantény, nemusí do hotelu. Většinou se týká studentů, kteří jsou pak u hostitelských rodin a tam musí zůstat v té karanténě. A plus, že když někdo opravdu nemá peníze, takže dostane nějaký příspěvek na ten karanténní hotel. Prostě podle mě zbytečně komplikované, ale budíš, no. Takže podle mě z mého úhlu pohledu to vláda možná spíš zkomplikovala sobě a stejně to jako zkomplikovala celkově. Ale těžko říct, no. Tak asi tak. Čili to je update, protože se mě hodně ptáte, jak je to tady s tím cestováním dneska, tak podobně takhle to je. Čili od zítřka platí ta pravidla, která jsem vám říkala, a od konce října, přelomu listopadu, čekejme nová, zjednodušená, rozhodně pro očkované a uvidíme, jak to bude pro neočkované, jestli to také zjednoduší. Mě třeba osobně nebere hlava, proč si, když tedy si můžete vykoupit tím pátým testem a můžete vlastně pak různě pobíhat, tak proč vlastně musíte teda mít ještě ten druhý den, proč si teda nemůžete koupit jenom dva testy, když stejně zůstanete v karanténě, nevím. Je to prostě podle mě hodně složité. V tomhle musím říct, že třeba Česká republika má daleko nejlepší systém, i když je Británie v tom v současné chvíli v té nejhorší kategorii, tak vlastně po příletu zůstáváte v Česku jenom 5 dnů. Pokud jste neočkovaný, pokud jste očkovaný, jak si můžete všude pobíhat, máte výjimku. A jednak přidělalo Česko výjimky, jednak vlastně je to opravdu jenom 5 dnů, což jako není taková tragédie a máte jenom jeden test v tom. Takže já bych řekla, že Česká republika, i když jako musím říct, že jsem se na ní hodně zlobila občas jako ještě i tak, protože jako ty zvláštní pravidla třeba do hospody a tak dál s testem a tak, tak mi přijde, že některé věci samozřejmě, to potom zase ne, v Británii je to jednodušší, potom ten normální život bez testů, ale když to srovnám třeba s Německem, s Francií nebo to, co se děje Itálie, tak jako Česko je na tom ještě relativně dobře, možná je to všem jenom předvolební, jak se jako nějaká poza vlády. Ale snad ne, doufejme, držme si palce všichni, že jo. Takže pokud chcete jet do Británie, tak taková to pravidla. Nicméně, pokud tedy jste neočkovaní, přežijete těch 5 dnů, zaplatíte si v svobodu, tak vlastně poté můžete jaksi vyjít volně a v podstatě vás nic nereguluje, můžete všude bez testů, bez čehokoliv. A testy, pokud si chcete dělat, tak ty jsou zdarma i pro cizince, ty platí vláda. Potom, jo, ne ty příjezdový, po příjezdový ne, ale potom ty obyčejný. Takže asi tak. Takže toto jsou novinky v cestování, protože se na to hodně ptáte. Hezký den vám přeji, Janina z Londýna.